to vem. A je tam vidět, včera jsem je viděla při tréninku a myslím si, že je tam vidět právě to, že on velice dbá na ty detaily těch výdrží a na ty provedení perfektní těch piruet a myslím si, že to by jí mohlo pomoct v tom, aby ty prvky opravdu rozhodčí mohly a začaly Monice uznávat. Jinak ostatní si myslím, že výraz a ta celková sestava má vysokou úroveň, takže stačí jenom tady dotáhnout tyto věci a myslím si, že Monika na to opravdu má. Monika Míčková ani třeba tolik nekazí, jako třeba dnes kazí Margareta Mamunová. Zahodila nám kužel hned na začátku své sestavy. Mistrovství Evropy skončila Margareta Mamunová až podstupně vítězí ve víceboji. To pro ně bylo obrovské zklamání. Na mistrovství světa to tedy bylo o něco lepší, ale pořád nestačila na výkonnost své největší soupeřky, své krajanky Kudryavcevové. My jsme říkali si tady mezi sebou, že hlavní rozdíl mezi nimi zkrátka je v tom, že Kudryavcevová je pečlivější. Já myslím, že tam dotahování těch prvků a provedení těch všech manipulací je vždy na vysoké úrovni, i když ona samozřejmě také chybuje. Margareta má za sebou velice těžkou.